Dobrý den, zdravím vás, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Minulý týden byla situace na trzích úplně stejná jako týden předminulý, takže americký dolar posilnil proti komoditním dolarům, to jsou tedy australský, novozelandský a kanadský dolar, posilnil proti sterlingu, který mimochodem propadl na nejnižší hodnoty tohoto roku, a naopak oslabil proti euru, proti švýcarskému franku a japonskému jenu. Po tom rušném pátku před minulý týden, kdy trhy reagovaly na tu novou variantu koronaviru Omikron, trhy se částečně uklidnily, v pondělí přišel retracement těch velkých pátečních pohybů, ale ta situace se v průběhu týdne vlastně moc nezměnila. Obchodovalo se v docela úzkém pásmu a potom teda v pátek přišel další trošku jako větší výprodej, takže americký dolar dosáhl na mnoha měnách na nová swingová maxima. Největší událostí minulého týdne byl obrat pohledu Fedu na inflaci. Šéf Powell totiž úplně šokoval trhy v průběhu svého projevu před bankovním výborem Senátu, když řekl, že přišel čas přestat označovat inflaci za přechodnou a že je tudíž vhodné začít debatovat o zrychlování snižování nákupů aktiv. A tohle jsou věci, které jsme sice slyšeli mnohokrát od jiných členů, různých členů prostě Fedu za posledních pár týdnů, ale Powell si doposud držel takový odměřený postoj, takže teď opravdu lze očekávat, že příští setkání, které teda proběhne 15. prosince, takže přinese výraznější snížení nákupů a že by teda ten program pro nákup aktiv mohl skončit už někdy na jaře, namísto toho původně zamýšleného června. Ale je to ještě daleko, spousta věcí se může změnit, takže já bych se zatím soustředil na informace ohledně Omikronu, protože ty budou určitě hrát výraznou roli pro rozhodování Fedu. Očekávám, že během prostě 2 týdnů budeme mít jako výrazně lepší představu, jaké škody by mohl Omikron způsobit a z pohledu ekonomiky, jako jestli lze očekávat, že by se kvůli němu nějak zhoršila situace na těch mezinárodních dodavatelských řetězcích. A následně teda jako s inflací. Na jednu stranu můžeme argumentovat, že Spojené státy mají nižší proočkovanost a tím pádem jsou náchylnější pro šíření této varianty, což by samozřejmě nebyla dobrá zpráva, že pro finanční trhy. Na druhou stranu ale existuje zajímavá myšlenka, a to je, že jestli se ukáže, že Omikron se rychleji a snáz šíří, a zároveň nemá nějak výrazně horší symptomy a hlavně jestli nemá výrazně jako vyšší úmrtnost, takže by vlastně ta malá proočkovanost mohla být, řekněme, výhodou, a to z toho důvodu, že by se tam, jako že by se to tam rychle rozšířilo, což by časem mohlo vést ke kolektivní imunitě. Takže to je naopak velmi bullish scénář a tohle jako není moje myšlenka, já to tady jenom prostě papouškuju z jiného zdroje, ale myslím si, že určitě je to v reálu trošku složitější, ale je to určitě zajímavá myšlenka, zajímavý pohled. Jinak z těch zpráv zmíním inflaci, že, která v eurozóně dosáhla na nejvyšší hodnotu za posledních 30 let. S tím teda krásně kontrastuje komentář Evropské centrální banky, který očekává, že nejvyšší inflace bude za listopad a potom teda začne inflace pomalu padat zpátky k jejich cíli, který teda jsou že, na 2%. Ano, jako že ropa klesá, což je z hlediska inflace určitě dobrá zpráva, ale já si myslím, že to je pohled poměrně zajímavý, hodně optimistický z hlediska Evropské centrální banky. Pak zmíním trošku méně špatné HDP z Austrálie, které teda propadlo pouze o 1,9%, když se čekal propad o 2,7%, no ale i tak, že žádná sláva. A tím, že jsme propadli pod tyhle ty zóny supportu, tak tady se nám prostě otevřela cesta jako kdo ví kam, prostě na výrazně nižší hodnoty. Skončím s právami z trhu práce. Ve Spojených státech byl výsledek takový nejednoznačný. Počet pracovních míst zklamal a to docela hodně. Na druhou stranu jsme opět měli pozitivní revize. Já už jsem tady mnohokrát říkal, že pro mě ty pozitivní revize prostě jsou důležitý, protože pokud jsou ty pozitivní revize, pokud jsou ty revize že pozitivní, tak prostě ta ekonomika je na tom pořád ještě relativně dobře. Navíc výrazně poklesla míra nezaměstnanosti, takže celkově
To rozhodně není tak špatný výsledek, jak by se mohlo zdát na první pohled. Výsledek z Kanady byl ovšem naprosto fantastický, byl výrazně lepší nejenom v porovnání s očekáváním, ale také s poslední hodnotou, takže byl to velmi dobrý report a je skoro s podivem, že si kanadský dolar jako nedokázal proti americkému dolaru udržet prakticky vůbec žádné zisky, protože když se podíváte na ten pád, který teda přišel po zprávách, tak jako fajn, jako že jsme tady měli jako retracement, to tak jako v pořádku, ale teda to, že jsme prorazili potom ještě na jako nový maxima, tak to mě teda trošku překvapilo, jako po takhle dobrých zprávách, když ta měna dál klesá, tak vlastně jak se bude chovat, že jo, na špatný zprávy, bude klesat o to víc. Jako takovou zajímavost ještě zmíním, teda, že ten volný pád turecké měny, tak ten pokračuje, ten pád nezastavily ani dvě intervence ze strany turecké centrální banky, která intervenovala poprvé ve středu a potom i v pátek. Byla to první intervence od roku 2014. Údajně utratili kolem miliardy dolarů, je to něco přes 700 milionů jako na spotu a 340 milionů na futures skrz burzu v Istanbulu. Ale evidentně tady ten vliv prostě moc dobrý není. Jo, tohle to byl ten, jakoby to oznámení prostě ty intervence a potom ta reakce. No ale jako když teda vidím takovýhle graf, tak já bych proti tomu zcela určitě nešel. Jo, velmi, velmi opatrně s těma měnama. Co se týče zpráv na tento týden, tak jsou limitovaný vlastně na rozhodnutí o sazbách v Austrálii v úterý. Potom máme také ZOO index z eurozóny z Německa. Ve středu je rozhodnutí o monetární politice v Kanadě a v pátek je potom americká inflace. Jinak vlastně nic moc. Jako vždycky začneme pohledem na index amerického dolaru. Tady teda je vidět, že měli jsme prostě menší retracement, teď jsme se zase odrazili. Prostě na tom grafu se nic nemění. Jo. Tady jsme prorazili těch 50%, jo, teď jsme vlastně přesně na těch 50%, těch 62%, to jsou tyhle ty předcházející maxima, to si myslím je důležitější zóna rezistance, ale prostě všechno to tady míří nahoru, měli jsme tady jenom menší retracement, to momentum je tady naprosto jasný a i kdyby jsme tady prostě propadli na 94,50, tak prostě pořád je to long. Tady bychom jako museli začít přemýšlet do shortu, prostě kdyby jsme propadli až na nějakých 92,50. Jo? Takže prostě dokud neprorazíme pod 94,60, 93,50, tak prostě nic se nemění, jenom jde o to hledat místo, kde vstoupit do dlouhé pozice. Teďkon teda jsme měli velmi zajímavý vývoj na Bitcoinu. Ten výsledek za poslední teda 3 dny je dost brutální. Propadli jsme zpátky. Prostě podle burzy, jako jo, na Coinbase, prostě jsme, nevím, kolik tady je to minimum, co jsem koukal na jiný zdroje, tak tam se ukazovalo 42 tisíc. A tuším, že jsem minulý týden mluvil o té zóně 42 tisíc, prostě plus něco, jo, to jsou tyhle ty předcházející minimální hodnoty, takže tohleto minimum je pro mě takový důležitý prostě psychologicky, že jo, protože ta zóna supportu je tady taková jasná. Ale teda takovejhle výprodej, tak to jako není žádná sranda. Vlastně je to spíš takový potvrzení, že mnohdy velmi jednoduchá trendová čára, kterou prostě máte jakoby nad cenou, může být prostě dobrý pomocník pro vstup do dlouhé pozice. Pak, když prostě se chystáte, že chcete koupit, ale technicky to nevypadá na long dobře, tak prostě čekáte nebo máte ten buy stop až teprve jakoby nad tou trendovou čárou. Takže kdybyste prostě měli buy stop, že na tou trendovou čáru, tak tady nemáte pozici, takže byste neměli žádnou ztrátu. No. Protože vstoupit na 60, jo, 58 tisíc a teďkon být na 47, jo, mezi tím prostě na těch 45, tak jako nic moc. Myslím si, že ta zóna, řekněme těch 42 až 43 tisíc, že ta by měla být teoreticky silnější zónou supportu, ale prostě chtěl bych vidět teďko nějaký průraz nad předcházející maximum nebo nad nějakou trendovou čáru, aby se dalo vstoupit do té dlouhé pozice. No, tady jako jediný, co je tady takový důležitější, je ten klouzavý průměr 200, jinak nic moc. Naposledy ještě ukážu ten VIX, jo, já jsem z toho vylez prostě, že jo, před týdnem, ale dostali jsme se ještě na těch 35, takže i kdybyste měli kousek prostě otevřený, myslím si, že těch 35 to bylo opravdu úplně ideální a už bych to nechtěl držet. Jo. Teďkon už
to prostě moc nedává logiku. Co se týče měn, tak relativně se nám vlastně tady nezměnilo skoro nic nikde. Jo. Na tom euru, ano, měli jsme prostě retracement, ano, dostali jsme se mezi tu zónu 10 až 20, to je ta zóna, o které vždycky jako často mluvím a já jsem tady jakoby doufal, že se nám vytvoří něco takového, co jsme viděli tady, nebo co jsme viděli tady prostě v létě, jo, že prostě ta cena se vrátí do těch klouzavých průměrů, potom tam konsoliduje a pak se vytvoří nějaká prostě bearish svíčka, jo, signální a pomocí tý teda vstoupíme do krátké pozice. Díky tomu, že se zatím držíme vlastně na to, jak americký dolar posiluje, tak se euro zatím drží na relativně slušných hodnotách. Ale jsme teď v té zóně 10-20, to je vždycky taková jako dobrá zóna prostě pro vstup. Myslím si, že prostě spekulovat na to, že jako nepůjdeme vejš, anebo aspoň, že nepůjdeme výrazně vejš, že to je naprosto racionální. Prostě pro mě to jsou krátké pozice, jde jenom o to, jako kde do té krátké pozice vstoupit. V ideálním případě těch 14-10 je lepší zóna, protože máte prostě stop loss že výrazně nad tou zónou 30, nad tím klouzavým průměrem 30. Ale kdyby se nám tam třeba objevila nějaká signální bearish svíčka, tak by se do toho dalo vstoupit. Jinak aspoň blízko tohohle maxima, no, jako vstoupit, řekněme, 20 bodů pod tímhletím maximem a stop loss 10-20 bodů nad tímhletím maximem, tak aspoň, že to je trošku jako racionální, no, ale teďkon už si myslím, že ta cena, jak cena byla tady daleko od toho klouzavého průměru, že, tak teďkon už ty klouzavé průměry se dostaly blíž k ceně, takže ten downtrend může pokračovat. Co se týče sterlingu, tak tady jsme prostě prorazili, že jo, na nový minimální hodnoty, jako swingový. A teďkon to prostě vůbec nevypadá dobře. Teďkon teda sterling prostě tady opravdu míříme zpátky na těch 27,50. Tam, kdyby jsme se dostali, tak si myslím, že by to rozhodně byla dobré, že by to byl dobrý long, ale jinak prostě tady, dokud se nedostaneme nad 33,50, dokud se nedostaneme nad tohleto minimum a tohleto maximum, tak prostě tady jako shorty, prostě tady jako není co řešit. Můžeme argumentovat, že po takovémhle pádu prostě může přijít retracement až třeba na těch 35, to samozřejmě se může stát, ale problém je v tom, že když je to momentum, když je tak silný a čekáte na ten větší retracement, tak ono to tam často se nedostane. No, jako je ideální, že čekat na ten retracement z pohledu, že máte opravdu dobrou cenu a potom máte výrazně menší riziko, že vás to vykopne. Jenomže když prostě čekáte na vstup, že hodně daleko a nedostane se tam ta cena, tak prostě nevstoupíte. No. Nicméně tady to prostě jsou shorty na dolaru proti švýcarskému franku. Víceméně je tady úplně stejná situace jako minulý týden. No. Mně se tady líbí tato nahoru mířící trendová čára a tato zóna mi připadá jako docela dobrá. Prostě když budeme cílovat těch 93,50 na první polovinu a 94,30 na druhou polovinu, tak je to racionální sázka. Máte poměrně dobrý prostor tady a stát se může cokoliv, ale prostě tohleto minimum je support, nahoru mířící trendová čára je support, takže by trh by musel prorazit jak po tohleto minimum, tak po tohleto minimum, takže myslím si, že to vypadá docela dobře. Dolar proti japonskému jenu, ten japonský jen, že jo, když je risk-off sentiment, tak prostě má tendenci posilovat. Tady je evidentní, že celý týden jsme byli ve velmi úzkém pásmu. Já si myslím, že teďkon hrozí, že propadneme níž, ale myslím si, že třeba ke konci týdne, ke konci měsíce, nebo prostě za x týdnů, že budeme zpátky na této hodnotě. Tuším, teda nevím, kde jsem to četl, ale sezónní vlivy, takový ty prostě takový ty statistiky, jako jak se ta měna chová v průběhu měsíce, tak tuším, že prosinec je vůbec nejhorší měsíc pro americký dolar, co se týče prostě za posledních 15-20 let. A ono je to spojené s tím, že se prostě uzavírají pozice jako kvůli účetnictví a ty toky jsou takový nepředvídatelný, takže spousta lidí jako odmítá prostě v prosinci, zvlášť v druhé polovině prosince obchodovat, protože ty pohyby jsou jakoby nelogický, ale i když teda se očekává, že by ten vliv
ten sezónní vliv, že by mohl poslat americký dolar na trošku nižší hodnoty, nebo aspoň, že by nerostl tak silně, tak si myslím, že prostě za měsíc budeme zpátky na těch hodnotách. Ale teď krátkodobě jsme pod těma třema klouzavýma průměrama, což teda značí, že prostě krátkodobý momentum je dolů. První cíl je 111,70, druhý cíl je 109,70. Ale i když jsem tohleto řekl, tak mně se to nelíbí. Já bych tady prostě nevstoupil. Je to takový jednoduchý pravidlo, jo, že prostě jakmile se překřížejí ty klouzavý průměru, tak můžeme jít dolů. Zvlášť kdyby jsme třeba prorazili, myslím si, že na akcích tyhle ty minima jsou naprosto kritický, jo? Protože jestli prorazíme 4500 jako znova, tak se opravdu vracíme zpátky na těch 4300. A takovej risk of sentiment by pravděpodobně, že ho poslal japonský jen prostě na těch 109,70. Ale bude prostě záležet na sentimentu na akcích. Co se týče australského dolaru, když se podíváte na týdenní graf, ten týdenní graf vůbec nevypadá dobře, že jo? Protože nejenom, že jsme tady prostě se dotkli přesně tohohle toho minima, ale prorazili jsme, já jsem měl tu zónu nakreslenou trošku, vejš, mi to přišlo jako takový logičtější, ono je to sice jenom prostě, co to je, 21,95, no tak fajn, 24 bodů, jo. 24 pipů, ale tím, že jsme takhle prorazili, že jsme uzavřeli na minimálních hodnotách, ano, máme za sebou prostě 5 červených týdenních svíček, ale já mám pocit, že se nám opravdu otevřela cesta a že můžeme se vrátit zpátky až na těch 66,80. No. Tam bych teda zase, jako tam bych to krotil, ale prostě tady to všechno míří dolů teďkon. Jediný problém je, že prostě ta cena je tak daleko od těch klouzavých průměrů. No. Protože to je takový problém, že ta cena by mohla jakoby na ty klouzavý průměry čekat. Ono je to docela daleko i na tom denním grafu. Takže možná stejně, jako jsme viděli třeba tady jako pondělí, úterý. Jo. Prostě bychom tady chvilku konsolidovali, no ale prostě ten směr je dolů, tady prostě není co řešit. Na tom novozélandském dolaru je to prakticky stejná situace. No, když se podíváte, jak se nám tady prostě otevřela cesta, tak můžeme propadnout až na těch 65. Jestli máte krátké pozice, tak bych je držel a neuzavíral, protože si myslím, že to pořád vypadá dobře jako do shortu. Ale jestli je nemáte, tak prostě mám obavu, že je pozdě. No. Mám obavu, že tady vstoupíte do shortu, pak se cena vrátí zpátky, budeme tady celý trend konsolidovat mezi 67,40 a 68,40. Pak se prostě můžeme dostat zpátky na 69 a pak se v tom člověk plácá. Takže držet pozici, že jo, za dobrou cenu, když se ten trh rozjíždí, je vždycky potom výrazně jednodušší, než do té pozice prostě vstoupit. Ono se velmi snadno řekne, že můžete do toho rozjetýho vlaku naskočit znova, ale aspoň mně to přijde výrazně náročnější v praxi. Takže ano, jsou to tady krátké pozice, to jako není co řešit. Aspoň na tom kanadském dolaru tady se mi líbí, že prostě hned potom, co se to tady překřížilo a potom, co jsme se tady odrazili, tak prostě je jenom longy a vypadá to tady teďkon super, ale i tady, já bych tady trošku brzdil, protože prostě máme před sebou takhle tyhle ty dvě zóny rezistance a ano, asi je možný, že prostě jestli ropa bude dál padat, že bychom se mohli dostat až na těch 30-20. Myslím si, že kolem těch 30 už by to byl dobrý short. Tady bych zatím do toho shortu nešel, ale prostě jestli tu dlouhou pozici máte, tak já už bych tady ubral. Jestli pozici dlouhou nemáte, tak vstoupit prostě někde blízko toho klouzavého průměru 10 až 20. No, tady jako na té desíce jsme měli tady tři možnosti prostě za poslední dva týdny a dopadlo to jako úplně dokonale. To jsou ty nejlepší situace, když se tam ta cena dostane a vy tam koupíte a prostě hned potom ta cena jde zpátky tam, kam má. Jenomže ono se to snadno řekne, jenomže když jsme se tam dostali, že jo, v reakci na ty dobrý zprávy, tak jako prodejte ten kanadský dolar po takových zprávách. Jo? Není to jednoduché. Ale tady prostě jsou to dlouhé pozice, protože to tady všechno míří nahoru, ale dávejte pozor, že máme nad sebou tu zónu rezistance, takže ty dlouhé pozice na nižších hodnotách a nebo jenom držet existující long. Euro proti sterlingu, šli jsme teď troš
trošku vejš a díky tomu, jak to vypadá blbě s tím Sterlingem, tak já bych řekl, že se nám jakože hrozí teď riziko, že bychom se dostali až třeba někam sem 86-50 plus minus, jo, tyhle ty předcházející maximální hodnoty. Takže tady teď jakoby bez pozice, kdyby jsme, čím vejš se dostaneme, tím lépe, protože tím líp se to potom bude prodávat. Ale zatím bych to, tady bych to neprodával. No, myslím si, že aspoň těch 86-50. No. Takže jako trpělivě vyčkávat, ale zase jako, že bych chtěl jít do longu, tak to ne. Pak máme ty akcie, trošku jsem to tady nakousnul, zastavili jsme se na té stovce, i to je takový pěkný kulatý číslo, těch prostě 4500, ale mám pocit, že teda jestli prorazíme tyhle ty páteční minimální hodnoty, to znamená, jestli se dostaneme jako v cash seanci 4490 na nějakých 4480, no tak domnívám se, že se prostě podíváme zpátky na ty 4300, že by to mohlo ten sentiment výrazně zhoršit. Já bych to prostě nechtěl prodat, protože se to v minulosti několikrát nevyplatilo, ale rád bych tu krátkou pozici měl, ale nemám na to nervy, asi tak. Ty německé akcie, tak vlastně tady taková podobná situace, ta zóna supportu je tady úplně jasně zřejmá. A jestli tady prorazíme, tak se nám opravdu otevře cesta až sem. No, takže možná mít čekající sell stopy a prostě doufat, že se tam, že dojde k průrazu a že ten průraz bude tak velký, že se jakoby nevrátí ten trh a že on nevykopne vás to, to se dá, ale nevstupoval bych za trh. Zlato, to je taky prostě, teď jsme na takové divné zóně, jo. Ani short, ani long, prostě se mi to tady nelíbí. No. Pro mě je nejdůležitější ta zóna 1680. Dokud se tam nedostaneme, tak bych tady nic neřešil. Ropa, ten výprodej je poměrně velký. Zastavili jsme se něco málo nad 62, to je to předcházející minimum. Když se podíváme z trošku, jako když odzumujeme, tak je vidět, že ten retracement je sice velký, ale klidně může být ještě hlubší. Teďkon to momentum je poměrně velký a mám pocit, že tady prostě konsolidace a další pád je možný, ale kdybychom se dostali na těch 57-30, myslím si, že by se do toho dalo vstoupit do dlouhé pozice. Nějak se mi moc nechce vstupovat na těch 62, ale prostě budovat si tu dlouhou pozici mezi 58 a 57, přijde mi to docela racionální, protože ono i procentuálně ten pád už je docela významný, takže začít si budovat dlouhou pozici na nižších hodnotách, ano, ale mám pocit, že ten pád ještě není prostě u konce. Co máme potom? Jo, euro proti českému, to se podíváme potom. Euro proti Švýcarovi, ten teda pořád tady padáme. Už tady máme za sebou, nechci to počítat, ale prostě hodně těch červených týdenních svíček a bylo by zajímavý se podívat jako statisticky, kolikrát za posledních prostě 20 let se stalo, že jsme měli tolik červených svíček za sebou. Nějaký retracement by to už chtělo. Teďkon je klouzavý průměr 0,556, cena je 0,376, takže nějaký retracement by to chtělo. Logicky technicky to jako nevypadá dobře, protože jsme prostě prorazili po tyhle ty minima. A tam teda bude zóna rezistance. Tady prostě je otevřená cesta, kdo ví kam, ale já si furt myslím, že jsme na poměrně hodně zajímavých hodnotách a myslím si, že až se ta situace trošku uklidní, což je vždycky problém, protože prostě co když se že jo, uklidní až teprve potom, co propadneme na paritu, jako to je možný. Ale zatím bych nepanikařil, pořád ještě si myslím, že to je dobrá zóna pro vstup, těch 0,2 by byl problém. Pakliže uvidíme 0,2, tak asi by se vyplatilo to uzavřít, protože kdo ví kam až bychom mohli prorazit, ale zatím to pořád nevypadá špatně. Je to ten problém s tím, že chytáte ten nůž, který padá a může vás to pořezat. No, ale myslím si, že jsme na hodnotách, kdy i Švýcarská národní banka je jenom otázkou času, než se na to začnou stěžovat, ale evidentně zatím prostě to nevychází že, tak, jak bych chtěl. Můžeme zrušit tureckou liru. Ten Austral proti švýcarskému franku, ten taky zatím dopadá úplně dokonale. Blížíme se k tomu cíli těch 64 a tam už bych to potom velmi výrazně zredukoval. Jo, jako mít
Já bych to možná uzavřel úplně celý, no. Protože je to ten Švýcar, a má pocit, že se vyplatí prostě to uzavřít opravdu úplně celý a nenechávat tady kousek běžet. Samozřejmě můžete nechat třeba 10%, jo, 15%, ale ten pohyb byl obrovský, vyšlo to tady úplně dokonale, jo, protože jsme vstoupili prostě tady a proč riskovat, že se to vrátí. Takže nebo teda zatím ještě nejsme na cíli, že jo? Máme k cíli prostě 15 pipů, jo? Ale tak dosud doufujeme, že se tam dostaneme. Sterling proti švýcarskému franku, já jsem, že jo, tenhle ten long zrušil, protože prostě si myslím, že Sterling by mohl prostě oslabit ještě dál, takže tady prostě žádný ty buy limity nemáme, ale prorazili jsme, mně by se to líbilo nakoupit na těch 16,90, ale tady ne. Dokonce bych řekl, že teďkon, jestli na to někdo má nervy, takže tady spíš dává smysl krátká pozice. Teďkon se můžeme podívat na některé takový ty měny rozvíjících se trhu. Podle dolaru proti mexickému pesu, což je takový pár, který rád sleduju, tak tady, že jsme měli docela velký uklidnění, ale technicky to vlastně jenom znamená to, že jsme se vrátili po tom impulzivním velkém pohybu na nižší hodnoty do té zóny 10-20, která je v průběhu trendujícího trhu dobrou zónou pro jako vstup ve směru trendu. Takže byť jsme tady viděli tenhle ten pád, což je takový podobný pád, jako viděli jsme to prakticky všude. No, prostě tady taky na Forintu taky. Ale vlastně už i tady prostě ve čtvrtek se nám objevila docela pěkná zelená svíčka. Já si teda myslím, že tyhle ty měny je lepší obchodovat proti euru, ne proti dolaru, protože se aspoň zbavíte toho vlivu amerického dolaru, protože ten může být takovej jako neodhadnutelný. Ale když se podíváte proti euru, tak ten pád přišel, tadyhle jsou ty předcházející maxima. Mezi tím my jsme teda prorazili jako evidentně, že jo, jsme prostě prorazili a kdyby jsme tady vstoupili do té krátké pozice, tak by to vyšlo, ale já si myslím, že to prostě nevypadá dobře na krátkou pozici. Jo, když vidím takovýhle graf a tím, že už tady na to ťukáme prostě 2 roky, tak jestli přijde ten průraz, tak on ten průraz může být potom o to důležitější a o to větší. Takže tady opravdu jako velmi, velmi opatrně. Stalo se nám něco zajímavého na polském zlotém. Ono to tam vypadá úplně stejně. No. Ale i tady je, jo, já prostě považuji, ta rezistance je naprosto zřetelně, že jo, proražená, tady jako není co řešit. To, že jsme se nezastavili na té rezistanci, protože v ideálním případě, když máte takovouhle rezistanci, tak se vlastně po tom průrazu se nakupuje, že ten pullback na tu zónu, to znamená, že tady vlastně tohle to byl signál jako k nákupu, jo, těch 4,63, tak to byl, tam byl jako buy limit. Tím, že jsme prorazili níž, tak to jako nevypadá teď úplně dobře, ale co vidíte na tomhle tom grafu? Jo, teď prostě tady, že jo, vyšší maxima, vyšší minima. To znamená, že ten trh má prostě tendenci nakupovat ty nižší hodnoty a jít o to vejš. Takže já bych prostě tady do těch krátkých pozic nelez. Ono to sice může být na některých těchto párech zajímavý jako kvůli swapu, ale kvůli swapu se obchoduje jako carry trade, jo, když je na trhu klid a když je jako dobrý sentiment. Ne v době nějaký paniky kvůli omikronu. Takže jako opatrně na to. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím vám palce jako vždycky. Těším se na příští týden. Mějte se hezky, na shledanou.